Dám tam i záznamíček, uvidíme, jestli to pojede, takže krásný dobrý večer, já vás zdravím. A máme tady sobotu, krásnou sobotu, správně teda někdo upozorně na datum, je 13. že? A dnes se podíváme trošičku zpátky do minulosti na tanky a uvidíme, jak to pojede, nepojede. A dneska se ještě přidá Cezar a Diaz, já za chvilku odmutu, tak doufám, že pánové jsou připraveni na to to tady nějak nějak zvládnout. Sound resumed. Ale prostě jako tak je to fyzikál. Puštěný, jo? Takže jo, už Zdar, Diaz, Cezar. Pozdravíme. Čau, čau. Pozdravíme chat a mám vás tady v na druhém monitoru, že si budete kravit, tak vás tam vysekám, vy kurvy. No, dobrý, tak jo, potřebuji vědět, jak se dává kamufláž na tank. Dobrý, dobře, tak já se jdu vysrat, vysvětlím to. Já si jdu pro pivo, ale vysvětlím. Hele, dáš si vnější vzhled no. Vedle servisu. Jo. Potom, jestli chceš nějaký vlastní styl za ty goly, jak se to tam napatláš. Ne, počkej, já chci jenom ale na to Emila. Za kredity? No, no, tak, za kredity. Si, tak mě nakliklýho Emila dej vnější vzhled. No. No a ta, potom hotové se vlastním styly tam máš třeba kamufláž. Tak jestli máš nějaký kama, nějaký kampaně ještě ze dřívějška, tak si to na to můžeš hodit. A nebo jak říkal Cezar, potom tam máš záložku hotový styly, místo vlastní styly. Tak tam máš taky ty klasický, buď to za goldy, nebo za 75 tisíc kreditů na 100 bitev. To jde jenom na 100 bitev, jo, za 75 tisíc. No. No, to je docela dobrý, bych řekl, lepší než to dřív bylo třeba na 30 dní, že jo. Aha, to si s tím tankem odehrál dva dny, teda dvě bitvy, ale zapomněl si na něj a potom ti vypršelo kamo. To byla strašná šitka. Takhle ti to skončí aspoň po bitvách, ale by proto, měl udělat i premiár, vole. Proto jsem za goldy utratil 20 tisíc, které proto jsem, vole, bože za můj. Kamufláže utratil 20 tisíc goldů, vole. Já se jdu podívat, až to živě nebo ne, Tondo? Jo, mám, už jsem to nějak asi, jo, dobrý, už je to, vole. Jo, jo, už to máš. Už tam píše křeček, vole. Zarec, zarec, teda hoši, jako to jsem nečekal, že když tady si zapnu, tak tady nebudu moc dát ani kamufláž na tank. To víš, vole, to je ten novej ten, vole. Jo. Já počkej, ještě tady můžu dát rádio na to. Pak já ti ho neukradnou cikáni, jede rádio druhý gumy, vole. Na to by musel hrát v kolečka, vole. Tak jo, dobrý, no tak to když tak puste, no. Ale taky mi něco nechte, jo. Záznam na YouTube. Tady mi něco nechte, ty vole. Devět, cože? Hele, nová mapa, užij si. To město duchu? Prostřed město, ve okolí taky kopečky, vole, ze křovíčkama. To je pára. Zase rada reklama, ty vole. Počkej, když tohle se hrálo na SLkách, ne? Nebo co? Ne, to bylo, jako jmenovalo se to město duchu, ale... A týmovkách se to hrálo. Tohle to je úplně jiná mapa než starý to... město duchu, podle mě. Je to mnohem větší a jsou tady kopečky kam, a... Kam je teda? Partina tady funguje docela dobře. Hele, já nevím, já jsem tu bitu hrál asi dvakrát, ona je fakt jako nová. Snad v minulém peči vyšla. Aha. Máš to, jedna artina tady do kupce. Do kupce? Na E1, no to je moc daleko od E1. Tak máš holdown, ne? Jasně. to sučku, to vysvětlí za liter. On žije, nazdárek. Či já vás varuju. Varuju si... Počkejte, Tondo. No. Vidíš krásně če. Který? Máme na tvůj? Tak no. Já si já restreamu. Tady máš Tondův. Tondův to. Tondův emote. Co je? Kamení. Pro... Já ti vůbec nechápu, ty vole. Já taky ne. Ne, on když byl u mě a streamovali jsme tady u mě doma, ne, tak on furt najížděl, vole, vždycky s tankem na nějaký shooter a převracel se a on, do píči, co to je, buď je tam neviditelná textura, nebo je tam kámen. Tak jsem si nechal udělat emote kamení, vole, protože vždycky jsem přijede, vole, tak tím bude zase, ale už to tam. Ježiši, oni kempy na spavnu skoro, ty. Hoši, dobrý, no, tak už se zase uklidněte. Ne, spám, hoši, spám. Jak dlouho hrajete vodko? Tenhle hrál jak, jak dlouho hrajeme vodko? Teď jsme ho zapli. Jsem ho zapl, žádný tank tady není, jediný co vidím, tak je Type 4 Heavy. Dobrý no, který tady dává za 600. A
to je normální, ne? To není nějaká snad. Jenom ti řeknu, když tam takhle budeš píkovat, tě rozmrdají naproti z toho kopce. A už mám zásobník, jako mě? 12, mm-hmm. A kde? Tady od sotě rozsakuje, když tam takhle budeš přijíždět. Ty to řekáš, tak pozdě. No, řekl jsem ti to včas. Krát, to f, to nejde probít. Můžete mě pomoct? Jak? Nevím, tady je tank. Dík. Všeně. Dobrý. Ale to je dobrý bejtítko. Tonda bejtítko, vole. Ty vole, musím dělat nový emote, kurva. Dejte mi sami na mý kanálu, ty vole, to tam odemkne do píči. Tonda bejtítko, lol, ty vole. Tonda bejtítko zachrastil svým chrastítkem. Mohli byste mi prosím říct aspoň, co to říkáte za slovo, jako. No tak bejte na vrada, ne? Si nehrá Minecraft, ty vole, kde si vole dělal rybačky. Krávě. Ty krávo, bejtítko. To byl dobrý kol. No co je? Jeď! Ne, ty ne! Ne, ty mě vole VTčko, ze třema APčka mám jeblo za 500. Oj. No. Tak, co vy, suka blíjať? Musí s váma pokecat. VKčku si myslí, že má armor. WTF? Kam jsem probil? Hele, ho bunko. Kaput? Kámo. Skoro stejně dobrý jak ta večeře, co jsem měl. Proroku, ale. Ale, ale bolo. A cože jsi si našel čas? Já ho bamsnul. To je krysa. A co výška? Evidentně máte čas, takže všechny testy no, dopadly dobře. No, tak evidentně ne, tak radši šel hrát vodko. Došla nafta. Na co tu tam bude tluje. Jej, dále zadlem, ty jo. Mápečko vidělo. Ne, můžu měli vnulečkem. Kde jsou ty jich matka, ty? Kraken, ale je krucinál. No je, co to je? Tak je nabírá, tak poklikám tě. Poklikám tě, mohl se tak poslitat. Poklikám tě, ty vole. Tf, co to mám na té vaně? Hej, co to je za prostřely? Já jsem taky myslel, že poprskáš. Jo. To je jaká těžká hra tady toto. Tady nedáváš za milion, viď? Nebo za milion asi ne, to by byla asi dobrá hra. Jsem věděl, že jsem měl hrát sám. Ale. Co? To zase nedá střílet, kolik tam jsou HPčka? Jde to v pohodě, jo jasně, jde to nastřílet. Nastřílet milion jde, jo? Jo. Wow, tak ty vole, to neskutečně, já to byl asi spíš desítka. Ale... Kam se tady no. Hrabeš, ty vole, aby si natřel ve vodku milion, musí hrát dva roky, vole. No. Nebo rok. Když se daří s hvězdou, tak možná za měsíc, ale... Po teoreticky to nastřeje, ne? Kde jsou, ty oni to se objíždějí, ne? Škoda, že nestreamu, vole. ISM-ko na jezevce, ty vole. ISM-ko je ten týpek z toho perlu. On se děl, že do mě nestřílí. What? Ovakem, kámo! Okej. Okay. Co jsem komu poradil? A oni nás kepnou. Ne, my je kepnem. No to je jedno, vole. Prej, oni nás kepnou. Co bereš, ty vole? Prostě to kepnou, je to v půdě. Já se nevystřelil. Ale, revy. Jo.
Proč Diaz zní, jako kdyby mu bylo 13? Tak... Asi protože mi 13 je, vole. Asi si 30 vajíčka, vole. Ježiš, to se kepnu, ty vole, tam mám 1200, ty vzal, že jsem nabil hýčko. Vole, za litránek. To 5 kg, jo, ty vole, kde se to vzal? Mám skoro 4 nabušenou. Mám něco už. Já vás varuju, jo. 3 bitvy budete nade mnou a odcházím pryč. Ale teď, ty jsi submisivní, ty jsi rádi jsme nad tebou. Ale krásně jsme, vole, první 3 na nebič, vole. Tondo, vidíš to, jsi v top trojice, buď rád za to. Sice jenom o 25 bodů, ale jsi tam. Jako ještě musím, vole, podrážit. Jak o 25 bodů? Tak si odečti rozdíl mezi tebou a tím čtvrtým. Jaha, tak to ne, to nebudu dělat. To je moc matiky. To je vysoká škola, viď? Dadasane, ale Ave, já tě vidím, neboj se. Vidím všechno. Předěl se nic se schová. Ani já si vezmu teda taky toho prašivce. Jo jo, to dává pořádný onázy bota, ty. Počkejte, když tady, jak to bylo s tou kamufláží? Hotové styly. Počkej, ty jdeš hrát tohle, jo? No tak to naberu 49, ale... Oni za píču. To, prodlužovat. Chtěl jsem zjít motion, ale nemám na něj posádku. Tonda a jeho velkotonážní typ. Ale zatím jenom jsem myslel, že tyhle tanky ani nejezdíš. Tak ty vole, padla docela dobrá mapa tobě. Já jsem se nevrátil z lodiny na tanky, já jsem dostal jeden premiový účtu na tankách, to je rozdíl. Ale ne, on kecá. On už konečně se vylodil na tý Omaha Beach, vole, a začíná tahat tanky, vole, z lodí. Má speciální. A tohle to co zase za mapu? To je takzvaný Minsk. Pro Diaze, pro tebe dobrý, pro mě nic moc. Dobrý, no, tak kam mám je teda? U mě kam tady. Píš do toho bloku, takhle. Ty asi teď nestřet, ne? No, potřebuji Arkany, nejdu, kámo, sorry. Je byla jedna, neřeknu, ale jdu to pravou, na tu E1. A proč to bylo? Jako tam zrovna Arkany jako nestřílí, že? No, jako já to nebudu riskovat, protože tenhle ten tank, ať ho trefí jakákoliv Arkany, dostává za 500 anebo za full, jako. No, to jinak nekončí. Standardně od GBčka za 11. Probiju tady vůbec něco? Co to je za tanky? Co neprobíjí, to je? Když máš typa, vole, neprobíješ nic. Nesmíš, jak bych byl nasranej. Hele, nějaká Štendordo. No, toho se právě bojím, vole. Nebo jak tam prostě nadradil s tím Emilem, ne? Na těch dušníkách, ty vole. Jakých dušníkách? No, vole, město duchů, ne, ty vole. A teď já říkám, ty vole, furt mi najíždí před dělo, ty vole, že mi fouknu ze zádu, ty vole, udám ventilaci, kurva. A to bylo tomky. Střílem na více, vole, na míně jak 12. Co? Koukali jste na ty švédský metka, ale zatím jsem ani nestáhnul test server. Ale mám to v plánu, takže ho stáhnu dneska v noci a uvidím, no. Tady někdo, tady nějaký tank střílí rakety, nebo co to je? No, tady už přidali rakety do tanku, to je taky nový, jsem zase měl říct. Cos? Já si myslím, že si ze mě děláš prdele, no. Jak jsi to poznal? Ne, mluvil jsi jak debil. Takže normálka, ne? Ty vole, takhle jsi. To bylo dobrý, takže lžeš. Ale víš o tom, že debil ti nemůže lhát, protože nevíš, že říká lež, vole. Jo, to bys mohl vědět, vole, s tou tvojí vysokou školou. Nebá, vole. To je právě ten problém. A ta třicítka, vole, když tě dingla těma pecerkem, jak už je chce píkovat, jak je to možný, vole.
A mohla by pípnout, ale teď při, tady při dranděle se... Ježíš, ale... Tam mu blokuješ... Blokuješ to... Ježíš, ty seš takovej chuj plesnivej, ty vole, s tohle 7.5, ty vole. To je spapělec. Posera! Jak jako, cože? Co to je? Hej, prostě já jsem tady najel a ztratil jsem všechny HPčka, co to je? Asi nějaká dírka? Ale... Nějakou skulínkou tě počochnili. Hej, co děláš? Dobrý, tak jo. Tohle bylo všechno, jako co jsi udělal, jo? Že jsi dal stovku. Aha, on mě jako takhle probije, jo. Ty jsi děláš piču, tak to probije, ten imbecil. Nezím z houfnici, to... protože ho ještě nemám vyskoumanou asi, ne? Ty máš APčkový dělo, Ty máš APčkový dělo? Tak jako... A na tý devíce to docela jde. Já nemám tolik fríček jako ty. Já jsem měl 1 300 000 fríček, když tě nedám. Dobrý, no, tak tady prostě očividně nemůžou být dva typové. Kdyby si jel někam jinam. Tonda mu dal takový nezištný návrh. Ty chrávo, tak to bylo dobrý prej. Můžu tebe jít dva typové, jak chceš ještě pryč? Lol. Jak mu to vysvětlil, ty vole? Proč sem Arteno chceš střílet, vole? Když tady nic není, ty kundo. Jo, ale jasný. TVPčko. Pryč. Dobrý, to je výborně, to je to nice, že chcíp. Už po mně nechcete tři hejčka. Kdyby si u rypáku nudle, ty vole, že ji můžu zamotat a udělat z toho váročku, ty vole. Gucci? To by vypla Artina. Uši, já nevím, já stojím tady za barákem schované, prostě jsem dostal na přímáka od Artiny. Tože track veze to do boku. Ty vole, to co žereš, ty vole, koňský vejce, debile. A teď dám jenom za 516, jo, ne, za 516. Tam jde kill. Kam jdeš? Bobjack. U Cezara do chatu ti možná nejde psa, protože tam máš banána. Kdo se ptal, že bych mu ho dali tady? To není může bejt, vole. Zařídím všechno. Vole, kam jedeš s tím objektem, ty vole? Jedeš pryč? Dobrý, tak aspoň jedeš tam, kam míře. Tohle to nerfli zajímavým způsobem, musím uznat. Ta 92 furt na mě hází, že mě chce pojebat, vole. Proč jako? Já nevím, furt vždycky já mě hodí znamení, vole, že střílím jim směrem, vole. Ty jsi mu, asi jsi mu vyhrál nějaký kill, já si myslím, že poslední ranou tě trefí, vole. Já myslím, že ne, protože jsem nemůžu střílet. Počkej, svítím, halo? Tank. Jo, tak trefí. Už tě trefil, jo? Jo. Byl jasný, to je nějaký idiot. Že osrej, vole, jasně, vole. Kámo, nechápu, třikrát na mě hodil, že to? Dvakrát mě netrefil a teď mě trefil za 520, vole. A pak napíše sry. Čuráčí hlava, vole. Jo, tak vole, takovýhlemu člověku by měl do hlavy nasrat Mr. Kápě, ty vole, fakt že jo. No ale nečekej, vole, ode mě tady nějaký to, vole, nějaký výlevy, protože mi fakt není dobře. A jsem zvědavý, jestli zítra koustím ten svůj stream, vole, jako fakt netuším. Chci streamovat celý den, mě spíš je mrdne. Co to dostal? Cože? Kdo co dostal? Ol. Yes. Oskinovou medaile. Pojebal nějaký desítky. Mhm.
No, výborná bitva. Nestěžuju se. No, zabil TVPčko, FEčko a 2684, a ještě Betřet Artenu, 4 desítky s devíkou jsem zabil. Jak se poznají tanky, který expím? Dej, co, nejsou elitní? No počkej, já dám elitní. Oni se dají dát jenom elitní. Neelitní se dají taky dát. Počkej, ale nevím, jestli to je modama. Já nemám neelitní, já můžu dát jenom... No já jo, já můžu, vole, protože já mám XVM-ko. Dobrý, no. Vole, soudruzi ještě nepřidali. Ta naše 92. 1000 damage a 500 do vlastní desky. Jedeme dál devítky? No to nevím. Jo. Tady je něco, co ještě expím. Ale aspoň se dostal kompenzaci 8000 kreditů, no. To, ani nezaplatilo. A to se vyplatí. To nezaplatilo ani ty opravy, ty vole. Ty jo, tady je tanků. Co to je? Tady toto. To už máme zkoumaný, ne? Ale vole, máš jakýho fanouška ze školy tam, vole, v chatu. Aha, Venome, ale nazdár. Tebe se si nějak nevšim. To? Kde jste tak dlouho byl, pane? Kde jste tak dlouho byl, spíš nebyl, ne? Tak tady záleží kde, jestli na bodku. Čau, čau. Nebo, čau. A nebo ve škole. Diazy. User was moved out of your channel. What the fuck? Diaz, streamujeme. Diazy, move to the next channel. Počkej, tak tohle ještě nemám, vode. Rany. Váže to devítka, vole. Hej, prostě zase kamufláž. Tady taky není kamufláž. Počkej, ale to k tohle. Jste někde jinde než na streamu, to je kokot. Až potká ty lighty? Jo, to taky si myslím, no. Kverky. Počkej, mám tady 49, počkej. Ale až teď se si těším, no, Venome. Víš, já jsem pomalejší člověk, vole, jako když jsem nemocný. Už troubějí. Už troubějí brčtí medvědi. Buddy joined your channel. Jo, jinak, ale to doma, vole, pro tebe to. Ty prostě, co to je za tabulku? Ty klikneš na tab a to by zhmizí prostě veškerý rozhraní. To? Co, prosím? Včko je zmizí rozhraní. Jednoduchým Včkem. Ne tabem, to bys to musel mít hodně předělaný teda. Možná to předělaný, ty vole. Spíš vole si nenachce do klávesnice, ne rýmečka, alergie, a možná jsem je nastydlý, jo. Jako ani bych se tomu přímě nedivil, vole. Jako Cezar od té doby, co měl, byl na operaci s tím slepákem, tak má alergii na práci, takže on už nemůže do práce. Tu podnešku extrémní, vole, protože jsem se, vole, dneska se málem rozmlátil jeden byt na sračku, ty vole. Takovou buzíkovinu, kterou se vymysleli, ty vole, to jsem ještě neviděl v životě. A když to řekne kolega, který tu řemeslo dělá 25 let, tak ty pičo. Shit! No jasně, jako si roz... Ty jsi to taky trefil, jo? Ne. Už jsem se lek, ty vole, že z tý otročky jsme na těch 500 metrů pustil a dal to, jo. No, tak můžu svítit, jo, pečer. CDCčko zdrhá. No jasně. Ty jsi zase mrtvej, Tondo, jo? Ty vole, je vidět, že ta dálnice je dobrá mapa. Člověk, který má 3,5 venko, tady zmyslel jak 200-kový, vole, čátko. Co to je? TS5. To je tyko, na to je maraton. Akce. Maraton, no. Oni jako dávaj, oni rozdávají T28, jo? No, ale bude no, ono je to trošku lepší.
A vím, to má dělo, který dává 400 na výplay, asi 7 vteřin nebo kolik, jo. No má to prostě v DPMko 3,5 tisíce, nebo ještě skoro víc. To něco jako jak těch 88, tím, že to má prostě lepší pene na APčku i na goldu, že to má 240 a 300 na heatu. A má to alfu 400, že? A ty máš co za tank, co to je? To je na linii na to, na 27. To je desítka na objekta 277. A nejde to probít do boku. Tohle je nejzoufalejší tank po kolových vozidlech. Tam mě byl light kobet chat ze zadu prostě. Musel mě zabít na ty tři rány, vole, ale to, že chcípne za 1100 nebo za litr HP, že kolik má, vole, to je úplně jedno. To je ono, ale taky, tisíc venko, ty vole, prostě vyjede na tebe jolo idiot. Takovýhle jola mám nejradši, ty vole. A když mám průměr na účtu, vole, 300 damage na bitu, tak se nedivím, vole, si dal svůj průměr, no. Paši. Ach jo. Ty, když dejte si sami, vole, to nebude trvat dlouho, si myslím. Proč? Tak... A pak na vás počkám, že jo. Ale hečka. Hečko radí Amore, jo. To je normální. Já jsem si zapomněl zapnout zálohy, ne, že by mě to pomohlo teda. Já jsem si zapomněl zapnout zálohy. Brm, vyjel, umřel, vole. Jo, nebo zálohy zapnout. A ta desítka mě pobavila teda. Je, ty jsi si trkl tím hečkem. Prý do boku to cinká, mrt. Ale ne takhle, že jo. Cezar na tisícovce. Tak to nebude dlouhý. Tak nebude, to, no. Já jsem si to myslel správně, ale jsem to nechtěl říkat nahlas. Já jsem nečekal s tím, vole, že tam jsou oba dva ty autolou. Ale to jsem udělal. Začíná to dobře. To jsem udělal spray. Tohle je druhý nejzoufalejší vozidlo po kolových vozidlech. Nejde to probít do boku. Cezar vyjede s Mozarou, brr. Je to probíjí do boku, Cezar ukáže půjček a vypaří se. Tak jo. O, tak to bylo do měkkýho, že jo? Tak to se... Hej kámo, ty vole, co jsem to teď vypustil? Tak co tam máš, jo? Počkej, jaký zálohy si mám pustit? Něco to naklikne, že to můžeš, budeš rád zase za celý rok jednu. Jo, tak to je pravda, to je pěkné, si pustím. Prej, vy to čede nevíte, ale vždycky to na Cezare, až bude zase prémiový kód na den, tak mi napíš, já si zastreamuju. Uděláš 24 hodinový stream, vole. Třeba toto ještě, počkej, tak jo. Já tak. Mám ještě svých už umělených 440 dní. Jestli Tonda bude dělat 24 hodinový stream, ne. Tak mu začnete slina po bradě, ty. No, ale už po 5 hodinách, vole. Vole, hoši, ne, 24 hodin zružnili, nechci být. Bude zdegenerovaný, ty vole. Já se nepochopil toho Sir Foshi, jak hrál 30 hodin v kuse vodko. To nechápu taky, no. Jako ne, to se tak tady jsou tady nějaké dobrý tanky, nebo je tady všechno špatný? Co to je? To, jsou tam i dobrý, třeba na jedničkovém týru. Tam je to poměrně vyrovnaný. Ty jedničku ale nemáš, takže... Nemám, no. Počkej, já se podívám na možná. Ale ona stojí hrozně moc peněz. Nebudem hrát jedničky, ty vole. Proč tady mám ESM-ko? Nemám jedničku. Tf. Jo, někdo prodal, co tady nebylo, ale určitě. RHM-ko se... Borsig se hraje s dlouhým dělem? Těžko říct. Asi podle nálady, vole. Tak já jsem, dal jsem tam to krátký, tak pojďte, mám už. Přemýšlím, jestli si jmu Bobsiga. Nebo co si jmu, hele. A ona potřebuje udělat posádku na Defendro. Potřebuje udělat násobek na tomhle. Já jdu bránit. Tak jdeš bránit mě, ale budeš jezdit vedle mě a budeš mě bránit. Tak když vedle tebe, jak to je dobrý. Tě zablokuju, mě tě zabiju a se schovám za tu ty vole, kraně, zase tři Arteny, Pěťo, to není možný. No to, ale je to úplně jedno. Spíš ta hvězda, vole, s tím jsem se pětáčkem mě serou teda. Tohle to je přesně mapa. Nebo ne mapa. Ale, vole, 700 Ačko, který nechcete mít proti sobě, když máte osmičkový tank. Protože to je jediná desítka, která jako je, vole, asi nejúčinnější. Protože to prostě jde pro mě někam pomalu.
prostě taková plečka, vole. Já si to taky mám v plánu vyjet, už jsem docela daleko. Kámo, už jsem ujízka, vole. Kromě, vole, Pečet Artery, který já mám posád. Fakt jediná desítka momentálně, která je, vole, bez nabijáků, bez vybavení, vole, bez náboje a bez posádky, vole. Posádku jsem radši vrátil do jistrojky. Co, 705 ačko? No, 705 ačko je za mě nejhorší desítka ve hře, vole. Nejhorší, takhle, vole. Jo. Za nejhorší, vole. OK, má to pancíř, ale kámo, Alfa 650 a nabíjíš 15 vteřin. A já máš, to nejdu přejet, to 300, nejsem magor, a 317 pen na heatu. Jako co bojím? Co z tej hraje? No, momentálně ne to, co jedou ty heavy, ne? Někdo není na mostu. Vole, jděte do píči. Kámo, kde máme nějaký light, já si chci něco zabít, vole. Nemáme žádnýho, on totiž není vůbec žádný light. To by mě zajímalo, co mě teda došlo, ty vole. Proč je to, podle mě? To těžko. To se taky spot. El, proč je to? Já si myslím, že to, vole, bylo to 30 dačko. Je píči, vole. Je prostě tak úplně kretenský, vole. Artina, vole, skurvená, vole. Hlavně jsou tři Artiny, na této pozici nemůžeme hrát. Ty Artiny nás budou mít jak na talíře, vole. No, no, bylo to 30 bečko, bylo to, co nás potlo. Pro ty Artiny to neskutečně rozsekají, jak se musíme stáhat do Arty se vypucí. No my ne, my 20, ale. To ta Artena nehodíš, jo. Co nehodí, co pojď, jak ta T10 vypadá rozsekaně už. No ta desítka, jo. Co to je tady za upravený, tady se vůbec nedá střílet? Jakože nic nemají na mostíku. To je bílá pecerka, to má smysl. Ach jo, vole. My tady toho moc neuděláme, ty jo. Ta hvězda, vole. Opáče, mám na to, vole, na střed zpátky. Já jdu na to 30 bečko. No, teď já taky. No jasný, tak cože, ty tady střílíš po Borsigový? No, když jsi na streamu a ten Borsig je z OPCSR, vole, a to Češi, tak co myslíš, že udělá, vole? Ten se přesně podívání nemusí svítit, ten se přesně podívá, kde stojíš, vole. Říkáš? Jsi nějak věřil, frajer. No, nevím, do co mu šlo, rozjet se proti nabijáku. Ten náš GVT, kde to hraje zajímavé. No jo, teď jsi si to všiml. Tak prostě na to VKáčko potřebuje vidět. Teď já si myslím, že to je člověk, který neví, že se má zmáčknout shift ještě. Ne, možná vám tam chce pomoci, jenom prostě. Kde je pravda, že z té vody může střílet sám. No to jo, no. Možná je to z našeho celého týmu nejchytřejší hráč. Není. Sorry. Já jsem nevěděl, jestli budeš stát nebo ne. No, já jsem čekal, že... Ty vole, dívej, to TPčko jaký dostává, ale... Really? Já jsem really dostal přímáka od Artiny, jo. Tak to je dobrý. Byla to M40? Jo. No tak to je, ti to říkám, to je stream snipe, ty vole. To je fakt ubohý, ale tohle z toho těch lidí, jo. Oh, tři jedničky, ty vole. Hezky. Všeobecná pojištěvka. Ty běž do kasína, ty vole. Já jsem čekal, že běž do všeobecí, jo. Nice.
Gevetiger kaput? Co to otáčeme? Nepřátelský fikačko, nám jede na pasí. A na tom mostě jsou ty týpci z té chaty, jo, to OPCSR, jak myslíš, že to dopadne, bro? Přesně podívej, kam jedem, co děláme. Překvapíme. Já ti říkám, Cezare, že nás jako ta arty natrefí. A... On si přesně spočítá, kde jsme, ona pustí to tam. Myslíte si, že dám, já nevím, kolik to jako... 400 HPček hečkem nedám, že? Ne, to nedáš. Tak si nabíjí to, ne? No, to se musím trefit. Já si myslím, že to VKčko vole jako celý zepředu proběží tam. Jo? Nabíš jako mouzovej na kraj věže, vole, proběh ho tam, nebíš na to moc. Tak já tady čekám na bázi u nás. Já půjdu na Aldown. A mě kolem 400 si myslím. To jsou pro mě dva náboje, no. Na mostíku je čisto. No hele, problém, já nemám na to penetraci, abych ho probil. Ty vole, má dělo z tigra, nabíj každý pár, no tak to jsem posral. Vyjeď se nahoru ten byl, možná? No, to je caj. Jasně, skiller. Byla náhoda, že se to vykáčilo. Prý náhoda. Já jsem chtěl do toho Epigram, že on mi tam byl se VKčkem, já se přiznám. Myslíš, že bys ho mohl nějak bliknout? Ne, nemohl. Dělej! Jsi blázen, neser, ne? Dělej, blikni ho. Ne, já tam nejdu, radši. Já tě vypnu, mě. Já tě no, vypnu. No tak mě vypni, furt lepší než od něj, vole, se nechá vypnout. Dík. Ty vole, já zrovna jsem ho spotl, kurva. No přeti tak, vole. No to je tam vydraní ta padestovka, vole. Jo, hovno, ty hlídají svůj Artur vlastně. Zapomněl, vole. Ty kundo, jestli tě zabije, vole. Ty vole, 7 HPček. Počkej. Dej mi to, pár sekund. Je, ty míříš. On tě neumí probít s tou samou. Ty hovínko hrnatý! Krabicák skurvený, vole. Tak co to pro ty vole? Dobrý, už jsem ho... uhečkoval. Už jsem ho uhečkoval. Wow, ty vole. Počkej, jeden fešnej náboj, ty taky dlužím. Další hru bych šel na desítka, za bych hvězdu. Já si vezmu hvězdu, jestli půjdeme na desítky, si počítej, vole. Na devítku konvoje? To nemám. Já se mi taky budu pořizovat zpátky. To konvoje celého jezdil s velkým dělem. Arty? Vyborně. Ty vole, tak to jsi dobře konul, ty vole, to. Tak vím, ne. Máš hečko se zra? Ne. Hraj ho tam. Ne. A proč? Může to hvečko, hečko neprobíš. Jo. Kuku? Budou? Ale tak no, budou nahoře nebo ne? Myslím, že nebudou. Že... No teď už bych svítil. Kdyby byl v těch křovích za mnou. Dobrá hra, 800 damage, jo. Lol, vole. To je jedno. Tak kde seš ty, plesnivko? Na choři! No nevím, jestli bude záznam, ale asi jo. Já řeknu, že jsem měl lag, když jsem vystřelil do Diaze. Do záznamu. Do záznamu. Já si to nahrávám, vole. Neboj se, všechno bude, vole. Už tam se píše papíry, vole. Tak jako... Doklady o převzetí, jezdě.
Já jsem ho slušně požádal jako kamaráda, aby mě ho spotnul, a on prostě ne. Jak mám spotnout? Ne. Jak mám spotnout, jak ty kratu? Já už jsem měl, poslouchej frére, já už jsem měl skoro nabito, kdybys mě nechal nabít, a on by jim se za chvilku proxy spotnul mě, jak jsi mohl vystřelit, abych ho dorazil a bylo by, vole. Kámo, hej vole, to je prostě takový to, vole. Ale tam nefunguje na tom, vole, přechodu semafor, zkusí jít první, vole. Ty vičo, to je ono, na čtyřproudový dálnici v Německu, vole. Ty vole, tak ho tam pak skopne, ty vole. Dobrý, doprava se zastavila. Můžu jít, vole. Dobrý, tak nahazujte, hoši. Nahazuje tohle individuum, vole. Jo, no. Lol, kámo. Ale ty jsi jinej kančmetke, ty vole. Největší. No počkej, asi to by nám něco... Něco taky, co je jako kančmetke, vole. Máš tam taky posádku bez žárovky a s maskováním. Ale jak tam teda dvojku nemám? Ale ty říkal, že máš všechno, ale... Jsou tanky, který bohužel jsem kdysi prodal, ale budu kupovat zpátky. Já vám dám vyhajzlové, teď si trofím tondu ze zadu, vole. Jak tam číhal, vole. Krát, jeden problém, kde jsi ho nabije dřív. Už po druhý nemůže ho udělat, už dostal banány. Takovej krásný matchmaking, ty vole. Jo, to jsem rád, ty vole. S těma 40 APčkama to bude zábava. Ty máš na tom 40 APček, na to nemá jít? Hm? Oh. Tak vole, ve přece přidělaný matchmaking, ne vole? Nevím, co je blueprint. Pálek. No, to ty neví vlastně, no. A dárečky taky nevím, co jsou. Jako omarkoval jsem to, ty vole, ale bylo to docela, docela složitý to bylo. Ty neví, co jsou dárečky, ty nedostáváš k Vánocům dárečky. Ne. Já dostávám dary. To tam si nesu na to zlatým podnose a teď to odkryje, vole, tam. A jo, a hlavně, já nedostávám, já na Vánoce nedostávám dárečky, protože já všem dostávám k narozeninám. Počkej, až jednou řeknu tvým rodičům, že jsi zavěl na publiku. Že co? To už nedostane žádný dáreček. Co jsem řekl na publiku? Říkám, počkej. Až no, jednou řeknu tvým rodičům, že jsi mě zabil na publiku. Jo to. Ten docela dostal. Idiotýr. Defender no, na pláži. No jo, plážový, plážový zabijáci se nesklamali, ty vole. Nevím, co tam dělá proti to teda, může hrát tak krásně. Plážový mužík, vole. Asi z nich máš spot, asi z nás. To čtyřka tam vymyslela. Spojenec byl rozdrcen. Škorpion se pokusil skočit. A to ježiši, co to je za tým, ty jo. Já nevím, jestli ty lidi vědí, že takhle ten pětinásobek neudělají, když skočí a zabiju se sutesu, vole. Mě to tam asi udělal. Už vím, proč některý ty idioti, vole, jezdí na pláž. Tam aspoň nemůžou skočit dolů, vole. Že nemají to sebevražený utkání. Vy se na mě nedívej. Jak nicht? Jak nicht? Kam nicht? Jazy. No co? Je to nebyl ty, aha, oni mají taky 40 triků. Myslíš, že tě budu trefovat uprostřed vřavy, jo? Můžu tě po mně LTTBčko, vrať se a zachraň mě, vole. Můj nás si ti spraví karma. To těžko, vole, já mu ji nespravím. Já
Aha, já svítím. Tak řeknu, ne? Že ty nemáš žárovku? Ne, nemám. Ty máš fakt maskování, nemáš žárovku? Jasně. A víš o tom, že si můžeš dát žárovku za bony teď, jo? Na bitvu. Oho, co to je za blbost? Máš nějaký bony, tak za ty bony si můžeš dát za 6 nebo za 12 bonů žárovku. Jako nevím, kolik to stojí. Jako za jednu, na jednu hru, ne? Ještě. Ano, na jednu hru. No tak to určitě. Ty mám dingu na boku, vole. Vážně. Ale ty jsi sám, vole. Hevečko zabije. Pak jsem si ho zabil sám, vole. Radši. Kula. Jako ten 8 HPčkovej Defender tam ještě všechny vyndá, ty vole. Takže neumí nabíjí HE. Ten Škorpion by ho mohl dorazit, nezlobil bych se, vole. Můžeš mít si teoreticky teď přede mě, tady bude... Já už tam mířím. Já ještě nabijím, ale... Tam jde trak. Jo, podhoří! Plápláček, plápla. Plápláček, plápla. Kde jsi mě zbavil týhle tý lůzy skurvený? Musím, no. Ale už tam máš další, vole, že jo, ne, to je jedno. Vadí, vole. Mě ho zkus potnout. Musím, vole, jasně to jde. No jasné, jasné! Právo za 453. Ty dopne Arty na zem od zesměj. No já vím, že mě možná dopne, ale tak víš co. Jak si tady frér, vole, píknul, vole, nebo hroženě Sandokan, ty vole, v prtlečce, ty vole. Tak co, umře o tom dá na Isuně nebo ne, vole? No, taky. 44 pořád bude žít? Já jich tím zkusím, no. Jak on píkuje? Dobrý. Dobře za finish, no. Ale mířím oba dva na mě, jo, Cezare. Ne, Isuna už míří Artina, na tebe. Artina vystřelala. Isuna už míří na tebe, jo. Dobrý, já jsem úplně v píči, vole. Asi přebiju. Já na ní nevidím, vole, za ten horizontem. Je dobrý. Je, Artina. Leve tam, jo, okay. Je barza zajímavého. Vole, on jí vypnul ten GV Tiger, to je mentál, vole. Já, škorpíček. No, spotuju, vole, střílej. Jsem vystřelený, jsem říkal, že jsem trefil mrtvolu i Artiny. Za chvíli máš ambito, ne? Panaster. What? What? Hodička. GV Tiger ho netrefil. On zhasne, ten škorp. Když jsem nabil, tak zhasnu. Ve svítě zase. Pracuje se na tom. Bohužel, ta špatná těch 179 byla moje. O, no, vidím, no. No to určitě, na to ani nemyslím. To vypne Tondu ten bot na tom levelu. Ah! Korpíček. A ještě Tonda. A vypne ten ten. Prva, já z těch sama být. No nic moc. Musím to zahrát lepa. Kam jede ten debil? Karavane, vážně hečko? Jako vole, že se nechtěl po ně střílit, že 76? Já se mě pojím vystřelit, když půjde 28. Ty vole. Ty vole. Jejda, mané, co se tady stalo? Tak počkej, cože? Máš hodně složitý nick na vyslovení. Cože? Já přečti můj, ty vole. Páně, vole. A já? Tak pošlu na piču, seš taky Kája, vole. Páka čtí, vole, jsem zvědavý. Ale ty jsi Kája. No to jo, ale myslím, že na Twitchi, v chatu. Tam teda fakt Kája nejsem. Tak názor, vole.
Sáně, kolik slezly márky po téhle hře? 0,5%, to nebylo tak strašný. Kolik jsem vůbec měl na svíce, no. Já měl detrak i to, půl na půl, aha. No, ty kráva. On vždycky neví, co má hrát, tak ten tak nejdřív musí koupit a vybavit. Spray si budou častější streamy. Jo, okej. Okay. Takže děkuji. Děkuji Filipovi. Povo nesleva na nabíjáky. Mental Cruelty mu. Je vale. Bude jich víc, že bych se pro to pivo. Ještě potom je Filipovi a samozřejmě i osral desku, ty vole, to je prostě, dobře. Osral desku, zjíjáš prdel. Jako, díky, děkuji vám. Co to je, národní fragment? To jsou ty blueprinty. Musíš vyexpit tanka, nemusíš ho vlastně vůbec jet, jenom stačí sestavit fragmenty. No, jsem dostal, no, marky, vidíte, jak jsem šikovný. Cože, 4 jsem nastřelil. Ha! 10 měsíců a co to, a nic to neudělal. To jsem něco musel trefit na blinda, ne, tyjo. The fuck. Ne, Panther je dobrý, ale díky Cezarovi, jinak já bych ho nikdy nehrál, mně se to nelíbilo, ale Cezar mě na to navnadil. Jo, Cezar to vždycky uměl dobře vybrat. Jako se všem ostatním. Od vodka, alkoholu a dalších věcí. Tak díky Tome. To... Aha, Majosko, ale. Pokusíme se bavit. Jestli chceš něco, máš nějaký třeba tančík, který bys chtěl vidět, a tak asi napiš, protože... Co jsi dostal sabáš? Donáš. Jo, donát. Donáš. Já nevím, tady z těch osmiček je to všechno takový... Diazi, máš 7 nějakou? Jo, já mám všeho dost. Zvedavý, co tam vytáhne za píče, no. Taky jsem docela zvědavý, já bojím se toho. Tak to jsem čekal něco daleko horšího. Ajž, už jsou těch TDček. Aj. To mám bez posádky, no. To je... Smutné. Já si, ale... Jsem tě navnadil, viď? Z toho 152, když jsem tě posílal ty odšoty, vole. Z tý paří, že toho tygra přes to kolečko za litr. Jo, tak to bylo zajímavý, no. Ten byl asi zmatený chlapec, vole. V reálu, vole, by ten podvozek místo paří, že našli v Praze, vole. Když to se dá blbej směr, okay, okay, okay. Píš v Lisabon. Hele. Tak Tigra můžeme vzít potom, že jo? To asi by nebyl problém. To se dnečko vyhlas. Darec. Hele, kam ty... co to je SU 103PM? To je něco jako Scorpion, akorát, že to je a nemá to otočnou věš a dává. A má to na ránu za 560? Nebo kolik? 520, myslím. 520 to má na ránu. A to TS5, to se střílí kam? Jako E3 na vanu a potom miniatura kopulka, zepředu jinak vůbec. Jo. Až na to budeš mířit, tak pod dělem to má takovej jakoby výkus. Nebo jak bych to řekl. No, ale myslím si, že s těma jeho 217 penetracem se budu moc jít zajebat teda. No to jo, ty se rozluj s tím. Tam to střílet nemůžeš. Možná tam můžeš hečkovat, ale tím možná jenom nasereš. Kopulka, no já si myslím, že když budu hečkovat já, tak ho určitě naseru. Když budu vůda za litr. Rozpláceš mu ten knedlík přes ksicht. Tady čau! No, teď ty vole, teď tohleto jsem právě hrál, ne? A akorát to bylo první den ten maraton. A teď prostě, vole, četa, cí na studánkách, vole. Rozsítil se bokem, 960 zápal, vole. A já, to je dobrý tank, to nechci. Když to jde probíhečkem. Ty vole, jako dostala jako prase. No asi 100 metrů rovně, vůbec jsem o tom nevěděl. Nejdej za mnou nahoru rukou. Jedu. No to si děláš, prdel. Ne. Jsme mi tady budeš motat. Ne, nebudu, já tě zhodím já dolů. Já no to zkus, vol. OK. Tak se dívej. ty jsi dobrá píča. Oni, vole, nebo vystřelím.
No jasně. Mě nebo do tebe zabořím ten knedlík. Sorry, no. No, teď machruj, vole. Ty vole, tak. Moje ksový kundy. Ty bys nejdřív něco musel vidět, vole. No, teď já tam mám skoro plný dohled. To ještě tady mám vino, vole. No, všechno na druhé straně. Hej, to AMX až ti tam vyjede, to bude taková prča. No, on to není úplně idiot, má asi 2,5 lenko. A myslím, že mu tam nevěde. Já se bojím, jak se ke mně blíží Cezar, ty vole. A to je u mě v týmu. Cezar je vlevo, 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 Cezar je vlevo, to je AMX. Mě nedosvítil, jo. Aha. Jako to s tímhle svíčkem takhle nefunguje. Hele, tamhle přijel mobilní telefon, HTC. Jakže nejde probít, co to je za blbost? To prdele, neviděl mě, doufám. Fuj, bych neměl kam utíct, pač je tady velký brácha Cezar. Teď vás všechny rozsvítí ten malej sráč. Nerozsvítí, na horizontem. Pojď píkně ještě kousek, vole. Ne, on cípe tam toho. Věřím tomu na to, že mu nedostou kuličky, vole, že pak píkne. To je podle mě to TSP, jo. Jako vážně. Jo, tak jsem se rozsvítil, vole, protože to křivě nefunguje. To je zpětka, když se rozhodne, tak to nedopadne dobře a nikdo ho zastaví, vole. Nevím, to já schytám ranu domů za, vole, 700 a vyrokotnete, vole. Se jde ten light, vole. Je trošku jako, že dráždí, víš? Ale máme něco zase u vole, jako ty, vole. Porka. Vládej to sučko, Diaze. No jo, ty vole. Ještě jsi mi to řekl, já jsem na ní úplně zapomněl. Ježíš, já jsem tohle 25. Uhni, vole. Ty vole, tak já jsem v kopci, vole. Jsem vůbec neměl jezdit. OK? Já ho netrefil za 430. Ježíš, sučko. A to je rečka. Ne. Diaza, ne. Ty vole, vemte si to sučko. On míří na mě ten pičus. Ale já to tejknu. Hele, on je nějaký hodně. Ty to tejkneš a to je dobrý. A to je škoda. Tak jdem na to TSko. Ne, tam je Lorka vlastně. Ne, ne, jezdí vůbec na žádný TSko. Máte se zadu pudla. Jakýho pudla? Pozor, já ho vyjdu vykupovat. To pudela. Ty pičo, Artina bych sem střílil. Aha, ta R25 není mrtvá. To je problém, no. Ty jsi jí dál, jo? No, splash, ne? Sorry, hoši. A mě se jde, vole, ten čurák, že jo, ten pudl, vole. Nevidíš, vole. Ale mě vidí. Vystřelil, vy? Jo, jo, trefil mě. A ta lorka tam není. HA! LOL! To je prostě type a pudl, vole, no. Co chceš, vole? Jeden z nás měl prostě být otočenej tam, vole, a... Ale já jsem ho neprobil, na to nemám penetraci. Ne, to, Tonda s tím sučkem tam možná mohl být, no. Ale tohle, jako, co chceš dělat? Na týhle pozici, když tady máš, vole, E25, která ti svítí, a tady dva čuráky, který tě jebají, vole, za stovku dozad, ty vole. Když tvoje VKáčko není schopný ani spotnout, ty vole. A tvoje TS5ka, vole, hlídá kebab stánek, ty vole. Dej, Diazy. Prosím? Přidej. To mám hlídat nebo co? Ne, přidej. Jo, přidej, já slyšel hlídej, jo. Ne, hledej, vole. No, hledat můžeš, vlastně. A ta E25ka má vtipla, no si tam teď budu takhle stát, ale musím tě pfff. Prej, jo, ty mě budeš tady trénovat tím tvým, vole, malým perkem. Tak, tady máš cíkenzí do držky muziky, jo. Vybalováno. No, to se na to teď... O, ty krávo, cože? Nazdar. Kolečko. Ne, sorry. Hele,
AM 12. To je to. Valorant vypadá, že tě chce. Ne! Brm brm brm. Brm brm. Ty vole. Dáš úplně v pohodě, vole. Kolik má ta lorka na zásobní? No dost, vole. Tak akorát, vole, dá ho na dvě rány. Tak akorát. Už. Hele, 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 teď se můžeš krásně vyklipovat. On je úplně blbej, vole. Ajajajajajajajajaj. Tradalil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 al
ty vole, ten typ furt. To je odporný hemis, ty vole, ten typ. Ale teď, když pojedeš k tý lorce, tak ji vyklipuješ. Protože ona bude nabíjet. To by se měl dělat to tygra, že jo? Vypadá to, že tygr zapnul Powerwolf mod, ty vole, jde po něm. Já jdu po Artinu, vole. Už sere tam 12, když mě trfala rota. Vekáčku se nechá zramovat. LOL. VKčko to udělalo stylově. Jede po mě tam, to začím. Ach jo, tyhle. Já ti říkám, že mě tam 12 zabije. Hej kámo, já jsem hrál s tím s KV4 Kreslavským, ne? A najednou vole odnikuť prostě z píče přijít ten devítkový kolový Francouz, ne? Štrejchnul mě, utrh mi pás, nevzal mi žádný HPčka a sobě vzal 1000, vole. Oj kámo, to jak si dočím, kámo. Ty tě zabijem vlastně, já to. Jako tohle to je nejvíc funny tank, jako jaký jsem si kdy koupil a nelituju toho. Většina těch premiáků, co jsem si koupil, vole, tak bych se z toho posral. Zabije ty vole, ty kretin. Ach jo. Tak co to tady bylo, prej, 3 pole na balkóně. Takový kecí, jsme to tady vyhráli celý. Co jsi říkal, vole? Ty tady nejsou meče. Ty šulína, vole. Jsem tady já, vole. Stíhám všechno. Jak se hraje po dlouhé době, no tak jako paráda, že? Co si budem povídat? Kamo, i když ta bitva stála za hovno, tak mám radost, vole. Protože ten čurák s tou 25 to nečekal, vole. Ten se takhle k tý spleše, že se tam vykroutil kolem toho kamene a mu stačil dát ještě 2 nebo 3 rány, vole. Vole. Tak co tam máš dál, pane Tonsek? Tak počkej, toho tygra. Vytáhne nějakou úplně Uber sračku, ne? O, počkej, tak ty vole, to epický tank. Epiše a panzer. Myslím, jestli si k tomu brá taky tygra, asi jo. Jo, pojď. Jo, taky dělám posádku. Divizia pancerna? Já byte. Počkej, to by byly pudlové vlastně. Píče o štědice a na vodítku vole 3 pudly. Vypusťte štědice! Ty vole, devítky, jo. Akša, jeďte zbotovat na zelenou, jak zlova. Ser, nebo tě vemu za to párátko a pošlu tě napřed, ty vole. Já myslím, že mě volíš jak na nuka, vole. Ale ty vole, ty máš jaký choutky dneska. Krávo, ale já si myslím, že to ustřílíš ty 2 50cm. Já jdu na zelenou a to mrdám, no jako, jako to do města s tímhle nejdu, co si mám vlastně jak pantera nebo co jako. No jako vole, ani my tam jako nějak moc nezbužím, no. Tak je pravda, že když přijde ten Conqueror, tak si rád dvě rány a... Šukáme, vole, ale... Po těch 240. Máš pěkný kamo. Dík. Taky. Bylo na CZ. To nevadí, já jsem ti poděkoval. Nemám tam to, jarovku jo, kdyby náhodou. Vím, že takže mám, ale není Artina, tak to můžu stavit na tebe. A vím, že jakmile budeš couvat nějak podivně, za to dalo HPčka a tebe, že se mám vole deklava do píči. To je co za tank tady to, To je kolový vozítko, srdvičkový, vole. Aha. Ty koláci, no.
A neříkali jste, že to nejde trefit? No tohle ještě jde, tam od devítky nahoru. Osmička už jde blbě. Osmička je blbě. Ten link zase. Zvol. To je 10 YouTube, okay. Taky mě to napadlo. Ale mám rád své náboje. Já jich mám. Já mám taky rád, ale mám jich 50. Jenom? No APček. Takhle, na 45. Od té doby, co jsem to markoval, tak jsem si těch 22 APCerek tam nechal. Pot? Jazy. No to určitě. Vidíme. Aha. 700, vole, dobrý. Ale za to no. Je tady no. Pojďte. Povím, že není ve městě no. To a jaký veze to? Nebo co? Tadečko. Aha. Devítka. Udez! Píči vole, tady ani neprojdeš nikde vole, protože prostě tady vole nasáčkovaný ty kryploidní posraní vole. What? Aha! Ještě vole pojebe píče s Conquerorem vole, no to nevím ta hra. Ono hlavně není ta mapa vole, co chceš Tigrem. Caj si! Hej, tady je to trošku předělaný, jsem si teďka všimnul. Tím, že ty mapy jsou HD, vole. Tam má nějakej valík. Ze který se schová. Ty vole, asi brzo vole budu sedět, ty vole. Tady je vole nějaký vymrdaný sekuriták, vole, který furt svítí do oken, ty vole, lidem. Posledně jsem ho vytrénoval tím, vole, že v jednu hodinu ráno jsem šel větrat, vole, o víkendu. A vole, frajer furt tady si chtěl baterku, jak jsem, vole, roletou brdal nahoru a dolů, furt vždycky, vole, šel. A hned to dal nahoru na ten barák, vole. Pak jsem to dal, jako aby to mělo perforaci. Můžete sem pomoct, kluci? Jo, jo, jo. Musím to, no, já, ale takže ta 54 je celkem nad moje cíle. Jak to? Jak to? Ano, jak to? Nevím moc, jak co ti na tom odpovědět. No, jak to, že je na tvé síle? Vidíš, že je mrtvá. Mě střílí ten slide, vole. 1357 je Tigr. Jejich 1357 kempí, vole. Kempr! Nevím, jak jsem to přežil. Jinak já už nemám moc nábojů, já jsem vystřílil všechny nábojů, které... Trečíneček. Ajajajajaj. Kurá netrefil, vážně. Ah. Sranu jistý, vole. Le Conqueror? Jazy, co ty na to? Co ty na toho Conquerora? Vidím se. Já tam nevidím, má po pravý straně zeď. Aha. Velkou. Tady, tak to jsem netušil. Pěkná, pěkná. A mě až vyjede ten light, a už je ta... Ty vole, tak končím. A to... A už jsem já už měl stejně jenom pár nábojů. Lol, za 800, co to je za tank? Po devítkový veze to, když desítkový dává, taky 75 má průměr. Řekni, až budu překáže. Je to dobrý, pohodě. Asi řekneš teď. Ty
Hezky, ty vole. Dobrej soustřel. To je ten scout. Aha. Pejda, vůček. Fese to na zádech. Já vím no, ale já potřebuji jít před tím lifem, vole. Ty vole. Kurva ten jak panter, vole. To je prostě tým tak ohovně a ta mapa je tak tam. To je neskutečný, vole. Kámo, ty máš T95, která stojí tady, vole, a nedělá vůbec nic. To jo, no, to je dobrý bod. To je prostě takovej zasranej čurák, ty vole. A pak, vole, hla, T95 need buff, ty vole. No tak určitě, kripl, vole. Epický tank v takovém matchmakingu by měl easy, vole, 5k damage, vole. To je s prstem v prdeli, vole. Že vole prostě vole, tady je doména vole hrát na redline vole a prostě mu řekli, že tedyčka se mají hrát odzadu, tak to prostě dělá vole. Tá, pan Rambaldi. On je tady pan Rambaldi jo. No víš, tak vodičkáři ty drží u sebe. Co vezmeš tam, Rambaldi? Ty chce plakat teda v téhle hry upřímně. Ještě, že skurvici průměr na tom Tigrovi nejde. Hromada. 620. 83% mi nejde. Ty dostreamoval a dařilo se. Nebyly vysoký vlny. To do teda dokoukává. Mu pozoruje tu, že ty T95. Jo. To je úžasný. Nevím, jestli se z toho odrnovala vole před kloška, ale vidíš. What? Jak ten údě zmizel? Asi zapnu si čpat, vole. Šlo to, vole. Já se jdu koukat na tom, když jsem z toho vylez. Wow. Škoda, chybilo trošičku. A co je 45 TP? Co to je za tank? To je sedmičkovej Polák. Mm-hmm. Jako má docela, kolik dává? Asi 300 na ránu? Nebo 280? 320 má. Má jako ten 29. Není špatný, no. Hezky si zahrá chlapec. Ty píčo, 85 000 her, 45% winrate a 4 000 osobko. Tak. Že mu nikdo neřekl, že to neumí ještě. Ty krávo, vole. Alte Helden, vole. No jo, Němci, vole. Bavorák jak vyšitej, vole. Sedí si na výnošnicu, ty vole. Já to ne. Tak dobrý, tak jo, tak jdem na ty desítky teda, no. Komu? Jasně, nerozklikej si jeho statistiky, vole. Jo, on to nerozkliká, mě stačí, že jsi mi to dá. 22 000 bitev s Helketem. Tuncek E3, a má, ne? A má na tom jeden mark. Tak to musíš být ultra cripple, ty vole. Tak já mám třeba na typovi taky 17 bitev a nemám na něm žádný mark, protože jsem ho nejezdil od té doby, vole, co byly nějaký marky. A nemáš na něm 22 000 bitev. No to ne, no. A nemáš na něm jeden mark a 55%. Tak. E3, jo. Ty vole, dávám po plečku. Nevím, to tak tady jako přistálo. Se to markuju, ale skurvím si milé rád s tebou průměr. Já budu supportíček. Za váma. A už si musím zase navyknout tady na ten styl toho FVčka. Protože tam to skurvej, takže se to nebude hrát. Dát ale, hrát. Ale bude. Tam akorát tomu snížej mobilitu. A čas doměřování. Ale už takhle přesnost. To doměřovalo týden, no. No a nevím, já jsem s ním snapshotoval, vždycky to vyšlo. Ty viděl ten klip?
jak jsem, vole, s tím hrál na... Tak to byla nějaká superová bitva. To jsem fakt neviděl, ale 40 sekund. Pamatuju si, že si píčoval vždycky, když si hrál záčka, že ti nic nejde trefit, jo. No, tak záleží, že jo. Co to je 60 TP? Polský desítkovej síťka. Polák. Je to Haldownovej tank. Dává za 7 sepáď jako E-stovka, ale má na hitu jenom 317. Ale má to 10 stupňů. Ty, výši... Cezare, pojedem bažinu? No, samozřejmě. Není. Není arty na vole. Když si zbaštíme toho typa, tak tam budeme dělat... Budeš střílet APčko nebo APCRka? Já mám 22 APCRek a PDček. OK. Já mám jasný. U něj je to jasný. Auzi. Pospíchané, nevidíš. Ty vole, nech ho paprikáše, ty vole. Tondo, promiň, jestli mi teďko ujede ráno tobě do motoru, jako, jako to bylo předtím. Jdi spotovat. To nebylo ale úplně stejně, já teďka půjdu ochotně spotovat. To by mohl říct každej, vole. No, ty jsi to neřekl. Já už si to nevybavuju. Vidím. Tak, vzhledem tomu, že to... Když si všechno nahráváš, tak je dobrý, že si to můžeš potom zopakovat. Koukej, jak tam píkne ten Emil, vole, a dostane od prasát, jo. A schoda! Škoda headline. A ty, pff, je škoda headline. Je typ vystřelený. Prasátko je na kopci, jo. Budeš Diaz nějak kryt tu Škodovku? Já si myslím, že odjela. OK. To by byl sebevrah, kdyby tam zůstal. To je průser, to tady si chtěl. Já měl ho má PCRka, bombáně. To na ní nezvednu, na tu Škodovku, kámo. Bacha, dej tě vysypa Škodovka tam dole. Já to na ní nezvednu. Jo. Je špatný, no, tady toto. Nebo já zkus zacovat Jaze, počkat si na ně. Ty vole, on neprobil. Jako critical hit do té desítky? To je desítka. Kurva, on netrefil to prase. Tady něco vymýšlím. Já tady... Protože mi tady nepomůže žádný ten náš. Já ti pomůžu, vole, ale musím nejdřív zlikvidovat, vole, ty kokoty. A mě to prase chci zlikvidovat. Takže jako dostat... Ty vole, jak tě probíjí, Tondo, ty vole. Zazorám. Už jede pryč. 375 pene prej, málo vole na Type Heavy. Tak jo, no. To prase tam někde bude, jo, za tím Typem. Ale nevím kde, musím to rožnout. To je tam zalezlej v rožnu, vole. Nice. Tamhle. Lol, pěkně. Ježiši, děkuju, ten do mě začala sypat ta pěťa. Hej, jako za dvě stovky... Měli byste se vyměnit jako, Cezar už jste tady plnej a Tonda má 600, vole. Tak tady s 3 hečkama, to tady si... A tak Cezar, potřeba markovat, no. Ty vole, dingam, iPady do píči. Kam chceš, abych jel? Teď se jdu dopředu, vole, seru to. Aha! Sorry, Tondo. Sorry, já do tebe žduchnul, vole. Já si, jo, ty jsi mě cinkl dodělal, aha. Já jsem vyjížděl potom typově, víš. Braš to. Já nabijím. Ten ty bude mít nabito dřív než ty Cezar vypadě do boku. Těžko, nemůže. Nemůže mít nabito dřív jak já.
To by musel být hodně dobrý, vole. Doufám, že tam dovy nevědu zas podělo, ale... Už dopředu ještě? Jo. Já asi na něho nebudu moc vidět. A na něho taky nevidím. Až s tím ale jenom ty tlačko. Hej, dopředu. Schoda! Je, hele! Couvej. Ne. A já jdu zpátky na bázi, protože jsi to tu. Tady, to není potřeba. Ale. Je vystřelenej? Ne, bude nabitej za chvíli. Vyvolávání satana, no tak jako, že jo, no. Je, on neprobil na boku, ty vole. A děkuju, mě to stačilo. Nemáš záď, vole. Cítilo všechno. Hrát ze škodovkou v bažině. Já to tady na to, já teď to natanku tady dopředu a rozsítím to diazu. Mhm. Ale to je blbost, ne? Teď ty to budeš mít z boku. A co? Je to všechno ve městě? Není, co na středu? Leoparda 2500 má. To jo? Ty mi nevadí. Já nepojedu sem, vole, já pojedu sem. Jsi říkal, že to natankuje dopředu. No, dopředu, ale dopředu neznamená sem, ale sem. No. Dopředu neznamená dopředu, ale do boku. To se, kurva, kam to letělo. To oba dva vystřelený, jo? Ano, pane. Vzadu škodovka další, ty, já mám na ní smůlu. Kde vzadu? O, on je zapálil, vole. Máme na bázi dvě devítkový. Přesně... tady. Je, jo. A teď 120 mě pro změnu začala střílet. Já nemůžu, už já mám 75 HP. No, teď jasně. Je tam i 50 120 někde tady, jo, budou se posouvat sám. No, je mi to jasný. Ta 430 tam hezky najela, se musí nechat. No je možná rožnu. Vidí. Do mrtvoly, kurva, 8000 hajzlo. Je tam 120. Tak já to doměřuju dlouho, že jo. Jo, on má hejčka na tebe, jo. A 120 mě dinga, vole. Normálně. A odkud střílí ta 120? Ale přibližně někde z kraje města, někde tady. Okej, okay, dobrý, díky, díky. Takže je vybitá, jo? Jo, teď se vyklipoval. Kam, píčo. Už ta hra. A rožnu asi. Možná já, mám dva, já mám jenom 2,5. 7,5. Ty vole, co to je? To potom nestřílim, vole. Tak, já taky nejedu mrtvolu, jsem trefil. Já jsem to nedoměřil, asi dal to. Já už jsem to měl doměřený, tak střílim, viď, samozřejmě. Ne, tak. Sorry, no. Jo, ještě studuju. Co se to tady děje? To je věčný student, on bude studovat i 60. No, když se vyhnu pracovnímu procesu, už ne. M-ko, boys M-ko, lol. Dobrá práce. 1228 bych se exkluzí výkář. A kdybych tam nedigal ty rány, tak bych měl tak 9 litrů. Kámo, 2,84% na márkách, ty píčo. Dobře. Ty jsi nabušel hodně. No 7,5 litrů, ale počkej, někdo mi píše, jaký Mickey kisek, vole. Bažinka fujky fuj, počkej. Jo, to byla ta škodovka. Bažinka fujky fuj. Tak mu řekni, že měl kliku jako kráva, vole, že jsem ho z boku do věže neprobil, vole, s tím fávem. Jinak mohl tohle to psát ještě, když my jsme hráli, vole. Jo, ty vole. Bažinka fujky fuj, tak to mě rozebralo tenhle koment. Jasně, já psal to tobě, přitom já jsem tam celou dobu se nechal střílet těma hitama. Jak já být hýčka, vole. Musím dát za litr nebo. To máš ty vole starou hvězdu, jo? Jsem jí teď měl, ty vole, co se diví. Ale Tonda jí má, vole. Tak já si jí vemu taky, vole. Jasně, všichni si jí vemem. Starou hvězdu, já ještě nejsem tak starý. No, pomlč, pičo, jo. No vlastně nejseš, vole, až za pár měsíců budeš starý. Co, tobě bude 18, Tondo? Já nezapomenu, já jsem byl teď u bomby na streamu, ne?
A zjistili jsme tam, vole, jako jestli by někdo, vole, chtěl by jako z nás full-time streamer, a říkám ne, mě by v 25 mrdlo. A Boba tam tak seděl, protože by si to čet, cože? Jako za 25 let by tě mrdlo, a říkám ne, v 25. Kolik ti je, ty vole? Kam, no 23, vole, se 96. Co děláš, píču, ne? Jsi se tam natlebil. Protože jsi chlupatej, velký. No, takže, takže si každý myslí, vole, že jsi zároveň i starý. No, tak to má zase i svoje výhody, že? Má to výhody i nevýhody. Nezapomenu, když jsme byli na srazu, vole, a tam nějaký týpek něco to, a řídí kamion, ne? A jako říkám, píčo, ty si teď vyleze základky, co blbeš, ne? 23, 32, 30. A jako koukám, říkám, tobě? Vždyť ještě nedostaň nich míří, ty vole, bo máš nějaký Mach žilet 10 turbo, vole. A je koukal, pej, what the fuck, vole. Prostě to nedostaň, ty vole. Takový pedoknírek, který já jsem měl ve 13 letech, ty vole, musím si ho motat. Tomu se říká homoknírek. Ty vole, já jsem tam, vole, byl úplně v šoku a říkal, to je nějaký to. Dead chat, no tak samozřejmě jsem všechny zabanoval, ty jsi ještě teď na řadě, až dohrajem. No podívej na ty tři sexy proužky. Oh. Až je krásný. Ale na 4500 to do píči nemůžu dát. Tam je to moc hardcore, no. Ale já jsem rád za jeden. Tam je to to. Tak ona tady ta hvězda, když se daří a máš dobrý sašon, tak je tady... Uch. To nebude uch, to bude buch, vole. Ještě jednou tam místo je pro mě, prosím tě. Jo, furt, ty vole. Když víš, že nemám řidičák, ne? To není možný čálku. No to teda je, vole. No je pravda. Ohleduplnost není o řidičáku. To je jako ten týpek, ne? Ty vole, po dálnici proti směru jeden 200 pade a ohudnutí to tím, vole, že jako youtuber, vole, asi to nebude úplně dobrý, protože má, vole, špatnou cílovou skupinu, ty vole. Tak jsem tady u toho seděl. Začal jsem se gebit, tak jsem se vám zadávil. Ty vole! Ten si nasral do gatí, ty vole. Ty krávo, se rozlišel. Když tak, vole. Nebo zkusíš ho nějak navnadit? Já si myslím, že ta E5-ka docela dostatečně zastrašila. Ale viděl bych tu 277, že by se jí mohli poškádlit, vole. Hm. Zastavíme si tady na ty večety a tady takový pičoviny. A, dobře, jedem dál. No, já ho pohlídám. To radši poslal do hlíny, vole. Aha, ta hvězda píkla, protože ta čtyřka tam je. Aha, já ho nezabil. Nahle, trefil, tak jsem mrtvej, no. Já dostal 17,70. Protože, kámo, prostě chápeš to? Toho čuráka, on tam najede. No, masno. A kouk. Aha, já mám ze zadu tu 13.5, vole. No, no, vole, prostě map design. Ty vole, ale čum na to, my máme normálně metka na bázi, ty vole. To byla hodně smutná hra, nula tam máš. Já hral taky piču, vole, s tím batem. A tak tady byla chyba, vole, že jsi to nehlídal tu 4500, že jo, byla moje chyba, vole. Největší, jakou jsem mohl dělat, vole. Počkej, oni mají arty, no? Piči. Vaše sedničky jako takový fusátko, vole. No, ten stan je nepříjemný. Myslím si, že to bečko si tě docela hlídá. Bacha, levá. Ty vole, aha, tak já jsem myslel. No, prostě ty tanky za tebou, vole, prostě nehrajou, no. Sorry, jako. Ne, to mi to jedno, že jo. Nevádí. Tak když budu hodně říkat, že jsi lepší hráč, tak tě nezabanuješ? Tak jako říkat, že jsem lepší hráč, nemusíš, protože to je pravda, vole. Víš, vole, musíš říkat, že jsem hodný fírer, vole, a neuseknu ti hlavu. Kolik může Artin do chaty? Jenom jedno. Takže na Artinu? Ne. Ne, gecečko. Myslím, že to... Geco není Artina, a to je minomet. Tak už mám geco. Po dlouhý strasti plný cestě za frýčkama.
Ty vole, já jsem za dvě artiny zaplatil 1 200 000 expů, ty vole. STBčko a víc už to nebudu hrát. Ty vole, lovely tank. Tak to s váma najedu. Opouští čet. To je píčovina tohleto. Tak a spotujte hajzly, tohleto je moje první bitva se STBčkem. Koupně? Jako úplně. Máš docela dobrou mapu. Ne, já jsem nedal IKáčko té E4, ale bylo to velký damage, co jsem dal. Nebo dal jsem mu IKáčko. Já neznám pomalu ty pozice, na kterých se má jezdit s takým tankem. Záleží, kam pojedeme my. My jedeme 100% pravou, ale ty si tam moc zahraješ. To bys, vole, musel buď na agro, nebo prostě oni by nás museli chtít převalit. Lolko, ty tak mají četu tří voláků, takže. Nepamatuju. Ještě dali tanky. Já si trošičku myslím, že můžu vás i pušnout. Jenom tak z hecu. No to můžeš jet za nás, no. Co, kde, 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 kde? Ale já jsem rychle, já jsem říct, najdu. Jsem na ten nástřel, uvidím. Kde kdo bude hekat? Dino. To frčí úplně jinak, ty vole, než ty nižší týry, vole. A ne, ty vole. Osmička největší pain, vole. Taková sračka skurvená, devítka o nic lepší. Šestka na hovno, sedmička slušný, osmička nehratelný na publiku, devítka na hovno, desítka nesmysl, vole. Mocná sem nejede. Ale má ušena. Tak to už mi už bude mrtvý, vole. Jebe celá ta četa, stopa. To týpek spotnul Artinu, ty vole, s tím Eberem. Vidíš to, co dělá ten Eber desítkový tam do. Vůbec se mají jezdí, ty vole, stovkou potom. Po openu, ty vole, a spotuje Artiny na začátku. Další, ty 62. Aha, tři Artiny. Jsou, no. To ti jenom připadá. Ty dvě trefily Kran Wagna, tak já si myslím, že... To je tak hrozný, to mít nemůžeš. Jako tady nás... Super Conqueror, děláš si kozy. Tak jedna artina do mě, vycákaná, vaše sednička. Nebudu léčit ten stun. Ale můžu jde vypnout artiny, ty pičo, to je dobrý light. Ty se udělám, ty jo. Nechtěl jsem, ale asi se udělám. Oni tam něco mají, že na té straně, to je nemají, taky, no. Jako jedna z věcí, vole. To se dvojka ze spodu. No vidím, ono to je hlavně TVPčko. Jako smrt píči, no. Trošku. To, že Diaz říká, že má rychlý vozítko, vole, tak... Já jsem tam nejel, vy jste řekli, že tam nezahraju. Já to jsem říkal něco jiného. Za náma přemysl. To jak netrefilo. Vás nezachráním teda asi, veď. Tak vole. To mají celý tým. No, vlastně jo. Co, omlouvám, byla asi moje chyba. Ne, to byste nic neudělal. Tak, no, on kdyby byl tady, tak by měl teď neskutečnou farmu. Jo, to by měl, ale jako život by nám nezachránil. No, já si myslím, že jo. Protože, vole, jak umhle by někdo píknul na ten vršek, tak on si ho detrakne, že jo. To je jako jediný tank. Jako detrakne si jednoho, ale těch dalších pět jede dál, jako. Pěkný, bych zůstal tady, bych to bude jasně na tom kopci, vole. Já si myslím, že se budou vracet, ne? Vidíš to, oni to stavujou, ta E4.com, jenom 5.7. Ta četa asi jo. Ale myslím, že to Super Kongo, vole, pojede furt dopředu. To Super Kongo se stahovalo, mi právě přišlo. Uvidíš, ne? Tady cuk vím. To asi není to, co chceš.
Tady takhle... ti píkne 75, vole, o který vůbec nemůžeš vidět, že jo? Já ale už blíž nemůžu a dál taky ne, vole. Dál nic neuvidím. Já nemám... Co si nezahrál, mám nulu, vole. Nevím, že svítíš. Já si to poznám. Může ta E75 zastavit. Ale to kepnu, no, jsem se lék, vole. No to prohrajem, když to nekepnou. Jak to, že mě tak dávaj? Ten Kong jako APčka má mě dává každou ráno, vole. Nešlo to ono přes pás? Prosím? Nešlo to přes pás? Ne, když to vidí, jde to moje zepředu. Mám R průstřely přímo v tom, jak se jmenuje, v té vidlici prostě, nebo co to je, vole, nevím. To bylo od T75, ne? Ne, od Konga. Dostal jednu ránu od T7, jo, ale od T7 přímo z tanku, no. Operatoru. Chápu, vole, tam je 240p, nebo? Hoši, tady se to zvrhává v nějaká, v nějaký nostalgický, tyjo. A, no, suk mi tady dává hostáš, vole. Teda hostáš, sabáš. Já jsem se nerozsvítil. Zabil to je 62 Ačko na takovouhle, ale já se nesvítil. Jo. Mně se tě podařilo atraknout tu E4. Já ji nevidím pod vozek, já tam střechu baráku. Vágne, vágne. To dokážeš vyhrát. Já to ale neumím s tím střelem. No, no, tak to fakt nedokážu. A oh, je plné, jo. To by teď vole Arty nemusel uřadovat a k tomu, kde je tak účinná. Ty pičo, mě problém. Musím s tebečkem by se tam dalo hrát, ale muselo by nás tam být více. Mnohem víc. Pěkný, 444. To bude chvilku trvat, než si žiju ten gameplay s tím střevem. Střevo je jako fakt strašně těžké. Že by se IK stala hlavním sponzorem Wargamingu. Cože? Tak když rozmlátíš stůl u toho hraní. Jo, takhle. IK. Zahrali to kluci dobře. Jo, to je Blaster s Jožem. Jo, tak to jo. Docela mě překvapuje, jak snadno mě APčama probíhala 5-7 konka to, tyma. Tak v té 75 tě vždycky probije, to má overmatch. Potřebuješ víc jak 120. To je 120... od 122, vej. No, nahoru, on má 128, že? Ty kraje mají 50, no. Tam potřebuješ víc jak 150, ale střed toho tanku a spodek to proběješ. A hity normálně procházejí na tu vanu. Já si z toho všiml, ty to po vítězných znaků, ale to je nějaká aura. Aha. Mě překvapuje, že já když jsem postřevoval. Tak jakoby skutek utek, no. Je, ty máš hvězdu, aha.
Co jsi myslel, že budu někde schopná? Ne, já mám stovku. Ne, že jsem se musí to, že jo, nevím. Jedno, nech si tohle z toho. No tak je to, že jo, když jsem bytý. Já jdu. To je odsaz, ty myslím, že to můžeš vyvíjet. Prej. Jsem si mohl vzít Heavenu. Hele, dobrý, když si to nejde. Jako ve frontlineu, ne? Zmáčí něčeho, nic jiný tak. Je to takový splet, ty mody. Bude nějak tenhle týden, ne? Následující. Od pondělka, od 15. Skončí mi se na TS5 a začne Frontline. No, začne jiný shit, no. No, zítra pojedu od rána, no. Chci dodělat 9 z 10. Bůh, já stihnu za den. To určitě nestihnu. Proč ne? Protože já na to nemám nervy to hrát. Jo, takhle. Já jsem dneska odehrál na 40 bitev na publiku a jsem... Kamo, a sedmice a dodělávám. Já jsem vůbec nechtěl, jako takhle streamovat bych nemohl. To jsem rád, že streamuje to mna. Panza! Ale... jako... nevím, teď jako tady kecá s váma a něco hraju. Ne? Ale tak ono je to něco jiného, když máš dobrou společnost, to tady tam jde. Oši, já tady střílím hečka na E50. A funguje to? No tak dostala za 200. A posral se. Takže funguje. Víte, to funguje. Ty vole, jedu se killem a dávám stun padně, vole. Bacha, bacha, si nerozloží moc široký ten stun. Taky VG polemizovalo, že zbraně, který mají víc jak 130 mm, budává hečkama stun, vole. Aha, dobrý, no. Na chvilku ten stun, vole, fakt můžeš rozložit na zahradě, vole. Vole, prostě takový type heavy. Vole, ale prostě 2-1 a 2 kily má nějaké. 4005 tě prostě penetruje. A dá ti stát na 2 hodiny, vole. Na 2 hodiny. Jako na to, že jsem toho grilla, vole. To co nedetekoval, já. Okay. Po 430, rožně to tam, vole, si chci zastřílet, ty píčo. Tohle tomu rybářáku prostě nemůžu furt přijít na chuť do píče. Ten nový rybářák je voholně. Ten starý byl dobrý. What the? Hej, co tam máš za věci před sebou? Amo Foch B mi přijde, že má cheaty. Proč? Najel jsem do křoví a okamžitě mi začaly lítat rány sem. Až takhle jo. To je možný, no. Jen co jsem vjel do toho křoví, tak jsem dostal. Odjel jsem, přijel tam 57 a hned dostával rány. Nesvítíme, nemá nás. A už se jdu věnovat tomu TPčku. Dobře, Tonda, ty. Kámo, vole, musí tam ten foch, vole. Pojď, kámo, pojď to rožno. Ty vole, Tondo, dokážeš mi rozsvítit to TP. Dobrý, dobrý, jenom potřebuji domířit. To tak nečko. Dvě hvězdy na 2 kilo po něm vystřelilo. To bylo jenom puch. Takhle se vypařilo, ty vole. Jasně. To schovej, abych tě náhodou netrefil. Ty dělá správně, ne, Tondo? Kamo, se tohle zabit, ty vole. Ha ha. Ten trefil poklop, ty vole, neproběl. Kamo, hodně smutná hra, no. Mám svou přes trojku. No, mám 2-6, no. Kamo, 57 hevina.
Nechápu, jak to udělal, vole, ale všechny rány trefoval, vole. Kompletně všechny. Na tu vzdálenost. To je někde na A8 asi. Tu 8 to dobře bylo. Se jde utopit. Crucifix. Tam ne. Tak jak se těšíš, Tondo, na 4. a 5? Ty opáte. Vážně, Diazy. 16.30 jenom. A to ještě nebylo v průběhu hry, ale to je hodnej docela. Jo. Ty měl říct, že žádný jiný damage už si zdát nemohl, já jsem ti říkal, že ti to ránu dlužím. Dlužíš za to, že jsi nechtěl pomoct, jo. Jež kámoš. To jsem ti chtěl pomoct, vole. Ty jsi mě zabil, vole. Já jsem tě požádal, abys mě spotl tank a ty jsi se na mě vysral. Jo. Jako. Tak určitě, já se obětuju, abych tobě spotnul tank. Si řekni jinému rejčákovi. No. Dobře. Budu si to pamatovat. Tak jo. Počkej, tady mám plesnivou věc. No. OP, OP. 37% vyhraje. Ty vole, to nemá ani na desítku jártyně, ty vole. Ježíš, Beďr, jo. Zajímavý stroj. To si k tebe vemu. A jo, už jsem něco našel. Tak když 3 hovna, tak 3 hovna. Prostě chytnem ho za prdel, vole. Poklepem ho po půlkách, nasadem ho, vole, tam vlítne prskající jezevec, ty vole, a my to pak domlátíme, ty vole. Tam udělá bordel. Jíkrám. Jako tenhle ten tank, když přišel do hry, tak ty pičo, to byl... Vlastně se tak dobře hrálo, ty vole. A ty máš, ty pičo, i dobrou mapu. Kdo jako já? No, tím Badgerem. Vždyť prosím tě, nevíš, kam tady máš jezdit. Já? No. Jo, jo. Spíš v tom městě ještě nevím, kde jsou všechny ty ulice, odkaď kam se dá střílet. A to hraju strašně málo. Takže já nehraju útok a obrany, takže to neznám tu mapu. Nechápu, proč jim píšou AVS do těmi. Protože Poláci. No, není Polák. By mě se neznal. To se nedělal, nejlepší kámoši, co z by to nevadilo, když platí na Twitch, jak mi to nevadí. Ale ty platí ve zlatý, jo, to jsou kluci z toho jsou. Ty neplatí ve zlatý, kluci z toho jsou. Ne, ne, to je vrech, vrech. Zlatý neberu, to má dobrý kurz. Hej. Ty vole, ta jesedma. Ten je blbý proti mě, ty vole. Come on, už se na něj těším. Asi musím najít jinou ulici, no jasně, sem jede deseta těch tanků. No. Mě zajímá, kam mě chceš probít. Do věže normálně. Já nemám běž, Diazy. Ale to tu ISM, že jsi se ptal, kam jí chceš probít? Ne. Říkal nepřátelskému VKáčku, kam mě chce probít. Jo takhle. Ale já jdu asi zpátky, jo. Dívej, oni tam rašou ty matka. Nechcete se někdo vrátit? Ne. Já to otočím.
27 sedmička optiku, jak to musí spotkat. No tak. To učko dojede sám. Ty man, už je tady light. Když píkne víc, tak to učešu. To bylo to hra. To nebylo nejlepší, co jsem udělal. To nebylo. A neptej se mě, jak jsem na to přišel. Mám takový podezření. Takový podezření. Ej vole, mě se furt plete to debilní tepečko, já jsem dostal dvě rány, vole, kvůli tomu debilovi. To je v píči tohle, vole. Více zasraná, vole, skvělá. Já tady bojuju sám se třeba tankama, tankem. Já tady bojuju, vole, se svýma spojencema. No, já ho netrefím, vole. Já jim, vole, prase úplně out of meta, vole, už od jistý doby. Vole, prostě rip, tenhle ten tank, vole. Nemá přesnost, vole. Já si co tam nacvičím, víš? jako poměrou 4 tanky, jak bys mi mohl pomoct, vole. Já si... Co tu nacvičuješ, vole? Jak se... Jasně. Víčo, teď se ten tank vás neotáčí, vole. To je hovna tupí. Probijete tank, vole. Ten najde tady znova, ten pičo se vidí. Tohodle hodím dolů, vole. Jako vážně on se zasekl o kámen? Dobrý, no. A co to mám jako dělat, vole? Když se ten tank otáčí asi tak, no. Po třetí mě trefilo GVčko. Po třetí, vole. Já jsem nepochopil ty naše, vole. Když se radši hned vrátil, vole, jsme tady mohli být ve dvou, vole. Jako lighta fakt neukroutíš, vole. Jak pan na dva srdce. A to neříkám tobě, s Badgerem, vole. To by to v píči někde, vole. To všechno může to dát, vole. Kolo, já jsem si tady dal jednu ránu za 6 cm, vole, bych se posral, vole. Vždycky, když jsem někam, vole, přijel, vole, tak mi tam vyjel kokot s TPčkem, vole, posíně sedmou, vole. Pak jsem uměl pustit dozadu do věže Kriplovi, vole. To je neskutečný, vole, vidíš, že tam stojí, ty vole. Ne, namrdá se před tebe, kámo. To je neskutečný. Retard stupid, kdo to napsal? No, že stihnu, ale... Ne, prostě... Prase bude další tank, který bude bez posádky, vole. Ten tank by potřeboval neskutečný buff zbraně, ale neskutečný. 0.35? Really? To nemá, vole. Kdyby se posral, vole. 0.35. Mm-hmm. Kolik to má, vole, podle statu? 0.32? Ani hovno. Má tak 0.39, vole. Podle toho, jak to lítá. Ne, prase je ryb, vole. Dáme si další tank out of meta, vole. A musím ho najít, vole. Kurva, kde je? What? A, tadyhle. To windowský drvajíčka, ne, ty vole. British power. A, kolik je 11, tak to budu končit, vole.
Kam jdeš, Diazy? Doprava. No, prostě. Vážně ty kriple? A je, už to začíná. Kot, vole, s té stovkou debilní, vole. Kamo, vole, já, vole, vyjedu, jedu 5 km vodně a ono mě přijde narazí, ty vole. Jak to mám asi ovlivnit, vole, že mi zatočit, vole. Vzík debilní, vole. Pojď. Takže nezmodral, vole. Bych chtěl něco vykuchat, vole. No, věci ten boost kriple, už to nejde, vole. Ježiš, to je imbecil, ty vole, co jsem to zase chytnul za vrmena, vole. Ach jo. No věci, napustí, pojď Guči. Máš tam 1140 nebo 1047 HPček, vole. Ideálně na ranku, vole. Ale vole, tohle to. Kámo, ono se to tam dá vyjet. Ta zakempená. P5ka je bezdí. Hej, ten boost se dá vyjet. Pořád. Tak dá, no. Wow, tak to bych zaposral. Tak to je dobrá sračka, no. Tak toto VGčka teda opravili dobře, vole. Ne, jak panzer, ne. Do piči, ty vole. O, to nevypadá dobře. To je pětka píkne. Dostane. Mě probila, jo. A už to vidím, ty vole. A pečka? Ne, hýt je malá. On mě střílel na ten vrchní pád, když já jsem byl sklopený dolů. To je teda pěkná smůla tady. Lol, ta 57, jak si vyjela, aby na mě viděla. No, a tě si moc... Jsem čuměl za sebe. Jejda, škoda. Taky louze se ví, že nám jde do zad tank. Nebo co, what? To tady nedám, vole. Ty díry vlíknou dřív, než jsem čekal. Dvě 57, ta tě vyklipuje, ale... No, může, mohl by přijet. Ta je stovka, ho netrefila. Pěkná, pěkná. A pětka už jde k tobě. 57 už určitě taky pojede. Je tam. Ej, v píči, vole, máš zádech, vole, tank do píči! Zasranej kripl, vole, který mi dal za 500, vole. Debílek, vole, vymrdaný s lightem, vole. Plp, vole, debilní, vole. Sere, že jsem ho nezapálil, imbecila, vole. Kdybych si mohl hlídat tu 57, aby ke mně ani nedojel, vole. Ani by to nedojel. Tak. Kriplové, vole. Svič ne, 5 minut. Týmy, vole, pak jdou do píči, vole. Zabít lighta, vole. Mě zdáme kilo poslední a jebu to.
vlastně toho nahrál s tou testovkou. To je zrovna dobrý hráč. Ale nevím, vole, že se zavrál, že to je dobrý hráč, vole. 6000 byte, vole, se střevem, vole. Vůbec. Blázen, vole, redline camper, vole. Teď nastřílel, vole, 3000 s lightem, no. Co? Jo, ten jejich, vole. Já jsem o tom našem. Jo, takhle. No je to jednoduchý, vole, když máš celou mapu pro sebe, vole, a máš, vole, super heaviny, který netrefou tank, vole, který... Pochopím vás, to je stovkou mu mohl minout, vole, tohle. Prostě, když seš debil, no. Dar. Jemu ne, ale. Plznička, dal bych si ji ve skláve. Je to jenom o přístupu Mysterium. Záleží. Jo, bezva. A to je super mapa na spotování, ty vole, tady to bude jedno křoví, druhý křoví, pak se přepůlíš o komínu, ale... Jak se daří, no tak daří se, tak něco si nastřílím. Akorát ty desítkové hry jsou extrémně rychlé. To je zvědavý, jaký budou ty rankedy. Jo, tady je nějaký, co to je? Uprostřed je průjezd? To pak prase nás vyjelovali, paťáci a 907. Anyway.
ten snímáček, vole. Takže bych na blbíčko. Já se k němu nedostanu. To má jenom 3 náboje Diazy. Má no. To je škoda. Tyhle ta arty nahoně jedna netrefila, že? Máme 3. Třetí arty, na která vystřelila. Netrefila. Nice. Luxus. A počkám. Že ty artyry se budou na mě mířit, abych tam dojel aspoň. OK, já to zkusím. A jenom jedna. Tak, dvě už snad přežiju. Ale... No tak... Bunda se je čtyřkou, ty vole. Co to bylo? Co tě hitlo? Ty vole, si to nepamatuju. Snad GVčko. Ty to drandí, ne vole. Ej, idiot, vole. Mi všechno vyžerou, ty vole. Dělám nejtěžší práci, tyhle vyhraju celou stranu a... ani ten kill si nedám. To on jde pro Artiny nebo co, ty vole? No tak, teď jsem přijel, abych na něj viděl. Jako proč mě zabilo naše TPčko? Z jakýho důvodu? Já jsem ho, jaká karma? Já jsem ho v životě nepotkal. Tak prostě nemáš slov tady na to prostě. To už je druhý replay, co dneska posílám, vole. Boys, všechno APčka. Ani jeden hit co nestřel. Pěkná práce. Wow. S lightem na Plzni mám 3100 a on mě prostě jen tak zabije, vole. A to bylo dobře, to bylo to tělo hečkem, ne, ty vole, jsem ne, se prasal. Ne, APčkem. On padnul mu roll, no. To je bot, 3-3, vole, na 15 bitev. Už je druhý replay, co dneska posílám, vole. No ale už je. Já jdu. Ať se daří. Tak se měj, ahoj. A... díky. Když si tam se zrace tady tom, co chceš. Mm-hmm. Neposerte se z té hry. A čede, dobrou. Mějte se zatím, čau. Abych si dal ještě to fálo. User disconnected from your channel. Kdej? 18 minut. Můžeme ten násobek udělat. Ne, nevrátil jsem se. Jenom jsem to po 10 měsících zapnul a zatím zjišťuju, že jsem asi úplně o nic nepřišel. Nejhorší je, že to TPčko bylo úplně na druhé straně mapy a celou hru mě nepotkalo, ty vole. Možná tě měl v ignoru. Tak zase, kdyby si s tebou chtěl vyřídit už, tak tě možná popraví hned na začátku. Možná měl lák jenom. Jo, jako ty, vole.
Na Twitche tu s tebou už nepodruhý zabil vlastní, ty vole. Tak jako mohl bych to dát, že jo, na YouTube. Ale vzhledem k Cezarově slovníku mám trochu obavy. Ale no tak, jsem zase tak dlouho nebyl vidět. To je zajímavá pozice. Nazdar. Luxus. Letíka na takovou dálku, ty vole, s takým předměrem. To naše Eberko tady líták namrdená kachna, když nemají prostě už nikoho, kdo by nás potřeboval. Ach jo. Prdel, jaký homerun, ty vole. Tak jako... Jenom 1559, jo, jsem měl dostat za dvojku. Ne, s tou jesernou nejezdi tam, ještě chvilku, počkej, nabiju. Jak panzra. Tam ještě střelu.
Kolik máš z toho midu? 1800. 1800? Ano. Kdy dáme zase Total War? No tak to nevím, to je na hodně dlouho. Jak funguje to dostávání té odměny za zásluhy? Na hovno. Prostě náhodně, no. Nenašel jsem v tom žádnej klíč, vole. Mm-hmm. Když jsem dostal za něco M-ko a byl jsem top na damage, top na XP, všechno prostě, tak jsem dostal pečo a potom prostě prohraješ bitvu, máš 700 damage, vole, a dostaneš, vole, odměnu, vole. Takže fakt netuším. Hmm. Co to bude teď? Jo, už. Action. Action station. Odskočím. I krása, tolik tereček. Už ne. Jo, 12 tedyček běžte na střed. No jako tady nic moc jiného není, ale... Tady jsou tři fáva, jo. Dva jak panzři. Hm. Ty krásu, já tady svítím. Mají lighta? Fuj, tyhle trošku mě zamrazilo. Jestli chceš Venome, tak klidně to, se přidej. A kde tam je jako schovaný? Vidíře. Ne, ono, my máme lighta, který má 2-6 zvenko. Teda my oni mají lighta, který má 2-6 zvenko. My máme opičáka. A 57 hevina to tady zapíchla do baráku. Já bych potřeboval střílet teďka, ty. Já potřebuji zremovat o tyr vyšší tak. To se ti moc nepovede, no. Podle čeho soudíš? Já nevím, tak dobrý zase nejsem. Oceňuješ mě. Dobře. Když to dáš popnit výzátko na sebe. Sakera. Tam zhazuje stromy? On je snad spadl někde dole, nebo tam se o tom se dá jako vyjet nahoru? To moc nevím, ale asi jo. On se utopil. Aha.
Tak to nevím, to je 197 v tom případě. Aha, je čtyřka. Já jsem netušil, že to neskopí dělo. Jeď pejča, on mě trackuje. A pěkně pecky dáváš. Prosím? Ale pěkně šlupky dáváš. Jo, tak to je 50M, no, ale jako, když si stihneš vystřelit 4x, než to přijede, vole, káhle banda nadržených buzerantů, aby tě zabili, no tak nic s tím neuděláš, no. Už rozhodl ten začátek, jsem měli 20 tedyček na midu a stejně hovno z toho, vole. Stejně všichni pochcípají bažíně, vole. Na to podívej, vole. Tam zbyly 2 tedyčka, ty vole, z 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 TDčka z 6, v té bažině skoro nic neměli. Oni by v té bažině měli 4 tanky. 5, 4. Ale jako jo, naši se moc nepředvedli. No, kdy chceš hrát? Já mám ještě na jednu nebo na dvě bitvy zálohy, tak to využiju. Ještě jednu hru. Vládám. Tak nějakou prasárničku by to chtělo, co? Ty prasárničky ve zdalení, ne? Já budu za tebou přitakávat, vole.
A OK, tak poslední bitva. Vyhrajeme to, všechno to podrtíme a... Jo, jako to bitvu předtím. Já, pardon. Ty vole, osmičky, jo. Co myslíš, že to nepodrtíme? Nikam pojedeš, já eventuálně můžu jet za tebe. Myslíš, že by se ti špatně pušovala ta levá? Čemu říkáš levá? Někdo kouká na minimapu, někdo kouká na... jak se narodíš. Ten poloostrov. No, to záleží kam až to natáhneš, no. Pak za tebe můžu, ale někde na E9 hrát nemůžu, když tam budeš ty, že jo. Úplně prostě tlačit. No, tak můžu se tam podívat. MFO, kdyby neměl ty despíčený kopulky a dal se proběhnout tu vanu, tak je OP jako prase. Pak nabíjí hrozně krátkou dobu, má 6 nábojů na APCR-ku. A jako není to vůbec špatný, no, ale je papírovej. A mě ty výkspoty jsou moc velký. Sítka mě střílí. Je tam 120 za ním, jo. Pičo Arte. Nevidíš ji, aby si zabil tu Arte, jo? Bohužel. Aha, Divo. Tak jsem dostal munice. Munice za 2000, super. Já jsem ani neměl poškozeno. Byla dobrá poslední hra teda. Tak to je pech teda. Že tam už tam přijela je trojka, to bys ani nepropušoval. Ta E3 mě dala. Munici. Aha. No nic, tak není třeba to asi dokoukávat. Samozřejmě doufáme ve výhru, já si myslím, že to Diaz určitě ustřílí. Jo, to určitě. A já vám mnohokrát děkuji za sledování, určitě z toho uděláme záznam. Děkuji Diazovi, za to, že tady se mnou teda strávil ty přes 2 hodiny času. Ještě zpětně i Cezarovi teda za to, že přišel kromě těch posledních pár rageů, co tam musel si teda samozřejmě asi oddělat. On to asi jinak neumí. A rozhodně v žádném případě neplánuji během dalšího měsíce další stream z Vodka. A maximálně nějaký lodě se podívám, teďka se mě trošku blíží deadline odevzdání závěrečné práce, takže já musím trošku ještě zabrat. No ale potom, když se to všechno povede a nějak zvládne, tak možná třeba i ty tanky bychom mohli zahrát a nějak třeba pořešit nějaký ty tu polskou linii. Uvidíme, jak to půjde. Takže mějte se fanfárově, příjemný zbytek večera a dobrou noc.